Tak, já vám teď ukážu jenom takovou drobnost, co se dá vytvořit ve Fusionu za pár minut. A co na první pohled vypadá, že bude děsně složitý a je to děsně jednoduchý. Můj kamarád mě poprosil, jestli bych mu udělal filtr do IBC tanku. Už jsem ho ukazoval fotky toho filtru na diskuzi. A jenom vám ukážu, jak rychle se to dá vytvořit, takže to je opravdu děsně jednoduchý. Opět základ, vyberu si rovinu, na který vytvořím skicu. Pro mě důležitá informace je, že otvor v tom tanku je 220 mm. Jo? Já tam nechám trošku vůli, takže bude ten filtr bude průměr 218. A stěna toho tanku, nebo stěna toho filtru bude 2 mm. Ano, takže pokud je 2 mm, nakreslím si kružnici 214 mm, trošku si ji zvětším, protože tam budu kreslit ty otvory, respektive nakreslím jenom jeden, zbytek si naklonujeme. Otvor má mít 3 mm, 3 na 3, a rozestup mezi těmi otvory má být taky 3 mm. Teď si ten otvor naklonuju. Na to použiju funkci obdélníkové pole, neboli lineární pattern. Tady se mě ptá, co chci množit. Tak chci namnožit tenhle obdélník. Dáme si rozteč mezi nima. Říkali jsme 3 mm, má ten čtvereček, 3 mm bude distance, to znamená, tadyhle dáme distance 6 mm. Ano, chceme v obou směrech. A mají být v celé ploše a mělo bych tam vycházet, tuším, že 35, nejsem si jistý. Aha, tak 37. Zhruba tak nějak necháme. Jo? Tak, to je v jednom směru, ale já chci v obou směrech. Takže využiju té možnosti, že tady mám ještě v druhém směru. Opět jich dáme 37, distance 6 a opět v obou směrech. Potvrdíme OK. Chvilku počkáme, on to musí přechroupat. Už to přechroupal, výborně. Dáme dokončit náčrt. Dobře. Tak, označíme, dáme vytáhnout do prostoru. Funkci extrude tu jsme si vysvětlovali. 2 mm jsme říkali. A dáme OK. Může to chviličku trvat, ono těch objektů je tam teď jako opravdu hodně. Výpočet dokončen. Tak, teď si ji otočíme vzhůru nohama. To skicu. Tady na té ploše vytvoříme novou skicu. Opět bude chvilku chroupat. Co se vleče, neuteče. Kdo si pamatuje Bulánky hru, tak ví, o čem je řeč. No, trochu přitlač. Jo. Tak. A nakreslíme si dvě kružnice. První bude 214 mm. A hergot, co já to tam píšu. 214. Druhá bude
218. Ano. Tak. To otočím zpátky. Nebo respektive. Tak abych na to viděl. Označím si ten kraj. Dám ho, vytáhnu do prostoru. Kam mi ukazuje, to bude tahat. Tam ne, chceme to na druhou stranu. Tak, trochu se trefil. Na první dobrou. A spoj dohromady, ano. Dáme OK. Na tuhle tu hranu dáme vytvořit další skicu. Upravíme. Tak a nakreslíme opět 214 mm. A ten ramplik uděláme 25 mm, to znamená 239, nějak tak. Dáme. 239. Tak. Dáme dokončit náčrt. Vybereme části a je potřeba vybrat i tu, která tam je uvnitř. Extrude opět 2 mm. Potvrdit Enter. Máme hotovo. Teď už jenom označíme hrany. Ještě tuhle to vevnitř. A dáme je zkosit. Použijeme 0,5 mm. Hotovo 20. Opravdu to není složitý. Trval to jak dlouho? 7 minut? 8? Jo. A filtr je hotový. Takže to byla funkce pattern nebo linear pattern a možnosti, jak ji využít.